Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Obléháme kofer a Aranesa se tady vydala na výlet, všude možně. S ní tady cestu sbírám poklady, pár kol jsem odjel, tak já nevím, 5-10, něco takového. A většinou šlo jenom o čistě o zástavbu. Nějak jsme nebojovali, nic se tady zásadního nestalo, tady se snažím šetřit peníze na ten, na tohle tu srandu, ale nějak se mi to nedaří, protože utrácím jinde. Tady jsme přišli o frakci, jak se jmenovali, Upíří pobřeží, myslím, že dorazil kult rozkoší, takže to, tady jsem udělal pirátskou zátoku, to je jedna věc. Charlie Topič by mohl jít objevovat poklad tady v rohu někde. Tady, ok, takže úplně někde. Úplně někde tady, takhle zhruba, co to je? Proraz železnou mlhu a pohlédni na to, co se pne nad vrcholky stromů a prastaré tě přivítá svým rubínovým okem. Proraz zelenou mlhu. Ok, zelená mlha jsou lesy, že jo, asi džungle. Pohlédni na to, co se pne nad vrcholky stromů. Pohlédneme na co je nahoře, nad vrcholky. A prastaré tě přivítá svým rubínovým okem, takže pojďme, my jsme zhruba na tom místě, takže pojďme zkusit jít sem a hledat něco červeného. Něco červeného. Co je tohle? Velká budova. OK. Tak, to je její úkol. Charlie, tady máme dalšího... další kapitánku, která bude dělat někde zátoku další. A tady je další kapitán K asi. Jo, máme sami kapitánky, OK. Která bude dělat další zátoku. Jo, vidíš, to s tebou, sakra, bych mohl taky něco stavět do prkínka. Abys měl možná nějaký bonusy. Pohybový dosah v kampani, počítač magických rezerv, náklady na udržování pro všechny jednotky, to by bylo fajn. Kolik máš, začneme to tímhle, tak. Dobrý, nebudem zase zbytečně moc utrácet, ať máme nějaký peníze. Aranese, tady hele, já bych ho mohl zautočit. Ne, prvé uděláme tady tohle stop. Já jsem odklikal ty kola a neutočil jsem, takže my zde máme úplně easy peasy bitvu. Já to nechám na Já to nechám na automatiku, vzhledem k tomu, že nám ta hra takhle přeje. Jo, kdyby to bylo víc, já jsem čekal, že to bude furt tak nějak kolem půlky. A protože těch 8 nebo 7 katapultů tady, nebo trebušetů, to jsem nechtěl fakt riskovat a koukněte na ty střelecké jednotky, jako to by mě masakrovalo šíleně. Pojďme to vyřešit automaticky, to bude mnohem, myslím si, že lepší pro nás. Je to takový lehce cheesy, takový jako lehký podvádění, ale myslím si, že to nějak přežijeme asi. Dobrá, budeme to plenit. Ne, pojďme to rovnou okupovat, mě už se s tím tady nechce příliš zabývat. A hlavně bych rád uvolnil Sama a poslal ho někam jinam. Tak, Sam velryba má 17. úroveň. Truchlí vděsi oživení, ty máš hodně, takže ti dáme tohle 100 a... Ty se nemůžeš hejbat. A tady bychom mohli tohle, ale zatím to neuděláme, tady rovnou dáme veřejný pořádek, tak. Kupovat nic nebudeme, tady taky ne, kde je tohle, Aranesa, to bychom mohli zautočit zde na tohohle z toho místního gentlemana Jenkinse. Ono nás to dost možná posune nad barona von Hastyho a uvidíme, no, co to udělá. Aranesso, pojď na to, jasně, vyhlásit válku. Oh, jo, moji spojenci, já už jsem si říkal, oni mají spojenci. Pojďme ho. No, tak, to bylo důležitý. Pojďme ho zničit asi...
A ty dělostřelci jsou nebezpeční a těch spousta střeleckých jednotek je taky nebezpečných. A nevím, jestli se mi tam chce úplně... Máme psy, kteří by zvládli ty moždíře a děla, ale... Pojďme to vybojovat, ať máme aspoň nějakou bitvu. Ať to neřešíme všechno automaticky. I když bych radši to možná asi řešil automaticky, protože si myslím, že bychom měli menší ztráty, no. Uvidíme, jak se nám to podaří. Že dobrá, to by teoreticky jsme mohli... poměrně rychle se pokusit přesunout k ním. Co je na to? Že bychom se pokusili jako... se dostat co nejrychleji... prostě zautočit. Prostě zautočit. psi ale dáme, kde máme psi? Tady máme psi. Psi můžeme dát sem, jako. Myslíte, že to... uvidíme. Nejsem si zcela jist. Zdali... je to ideální. Ale... Uvidíme. Vy jste zde. Ti. Vás tady nechám, kumpanie, abyste... abyste bojovali. A to by teoreticky mohlo stačit s tím, že vás všechny posuneme kupředu. Takhle. Jo, to by mohlo stačit. Tak, a i moždíře mají, jo, moždíře mají taky. Vy na ně, tak, psi tam zatím zůstanou, pojďme. Oni taky vyrážejí, OK, střetneme se. Hohoho, dělostřelecká salva. Proti říšským jednotkám je to velmi krásný pohled. Ještě bych mohl třeba poslat ty jednotky do boje.
Konec. To bylo rychlý docela. Ne. Já kolikrát si ani neuvědomu, jak ničivé je to naše dělostřelectvo už. Jsme si ani neužili pořádně, no nic. Nebudeme prohánět. To je asi zbytečné, 7 ztrát, OK. Ale my máme stejně jenom 599, ty krásy, my máme strašně málo početnou armádu. To na druhou stranu to, co nemáme v počtech, máme v kvalitě. Už jsme všichni, už je většina na sedmičkách. Nějaké ty šesté, páté úrovně. Ale jinak to všechno je skoro na sedmičkách. Nějaká ta osmička a devítka. To doplnění o 4%, nevím, jestli potřebujeme úplně. A 800 pádil se klidně hodí. Takže to dáme takhle. My jsme moc nedostali, ty bláho toho. Možná, protože to už byl pirát, kterýho jsme zničili tolikrát a hlavně je to slabý pirát. Takže to asi není zas tak úžasný zisk. A teď bychom mohli teda dát už tyhle ty bodíky asi. Jo, tady jsou akorát pro kolosy pro nás. Na tohle pěchotu. Můžeme ho ještě jako rozprášit. Což nám udělalo trošku větší ztráty, no kdybych to chtěl bojovat, tak budeme mít samozřejmě ztráty menší, ale... Uuuu, ječící čepel. OK, jsme získali tak stovku, ne? Nebo něco takového. Jsme získali... Ne, čekaj, co dá v pirátský zemdes? Jsou tam palubní střelce, karonáda, minomety, královna bez. Jo, to se hodí. A Robine, ty už tady máš taky skoro všechno zabraný, tak pojďme dát tohle. Kdo to je, trpaslíci? No já, to bychom taky mohli dát. Tak, to bychom taky mohli dát, tady máme ještě Muletsona. A máme nějaký prašule, ale to budeme chtít využít. Jo, počkej, my nemáme. My už jsme. Jo, počkej. Kofr. Tady tohle vylepšíme a kde ještě něco postavíme. Jo, 7200 a zase budeme bez peněz. Do prkínka. Náklady na udržování pro všechny jednotky. Kapacita verbování prácky. Já nechci, já chci ušetřit na tu budovu tam. Tady, ne, nic. Jdeme dál, další kolo. Přisluhači chaosu byli zničeni. Jsme ani se tam nepotkali. A výborně, skáno stoupenec. Orkové se blíží. Gork, morka, kork, OK. No, samé, možná tady budeš muset zůstat, nevím. Každopádně teďka budeš prohodit místo tady s Albrownem, ten tady zůstane. A ty bys mohl jít přesunout sem a třeba dorazit toho Muletsona, klíďo píďo. My bychom mohli dorazit tady tohohle piráta, co ty, ty máš pětku? Máš pětku, no, to stoupovo jedno. Čekáme, 12 000, nečekáme, může... Ne. Jaj, my jsme teprve na 4, my potřebujeme 5 do prkínka, kdy tady bude pořád. No to ne, až za 10 kol. What? OK, tak nic. Jo, počkej, Pirate Queen, já ti dám Pirate Queen taky furt, pojď sem. Kde seš, tady seš. Ty se přesuň sem. Fleet Captain, jasně, ty se přesuň sem. Tobě teda vylepšíme tohle, když tamten musí tak čekat. A co ještě můžeme tady? Za 4000, ne, dobrý.
To necháme být. Teď si necháme trošku penízku, abychom našetřili. Tady můžeme některé ty věci zbourat. Tohle zbouráme třeba. Benjamina Druryho. Ne, Benjamina Druryho. Obonce McDonalda bych potřeboval přesunout někam jinam. Protože ten je docela šikovný chlapec. Hele, když už jsme, když na to teďka koukám. Co máš, máš proti hrdinům? OK. OK, a dáme ti tohle sto. A proč ne? Tak. Dobrá. No a Aranesa teda asi půjde do tohohle. Byla asi v válku. A ah, nejsem žádná mořská víla. Mořská pana. Jo, to už bude vyrovnanější evidentně, no tak pojďme to bojovat. Oni jsou zkušenější teda, nejsou to úplně základní jednotky, jako měl tamten. Tady jsou lamači, trollbíci, jo, teda zabíječi, že jo. A okay. A mají i, varhany, což mají 300-kovej dostřel, my máme 380. Tam nebude příliš velký... příliš velký rozdíl v tom dostřelu, takže budeme muset rychle odpálit, i když bez to zvládne, ale jinak nebude příliš velký rozdíl. Nože dobrá, trpaslíci se nám rozestavili, čekají na nás a my je nenecháme asi čekat a půjdeme jim vstříc. Bych to tak viděl, co vy na to? Stejně jako jsme šli minule, to bylo docela fajn, to postavení. Tady to můžeme trošku rozšířit, protože tady je víc místa. Jeden kolos, druhý kolos, jedna siréna, druhá siréna. Aranesa, Robin. PP, psi. Uvidíme. Tam nemůžeme už? OK. Tady jsme skrytí, to by nás teoreticky nemuseli vidět. A... Free Company! Já nevím proč, ale prostě vás musím být... musím jít napravo z nějakého důvodu. A jo. Akorát, abychom se nemuseli zbytečně posouvat, tak vás rovnou šoupnu takhle. A vy se to pokusíte asi hlídat takhle, i když oni nemají žádný jednotky, jako jízdu nebo něco takového. Takže by nás teoreticky nemuseli nějak obět nebo něco v tom smyslu. Varhany mají kde? Jediný, co mají strašně rychlý, tak jsou... Ano, varhany mají... Sakra, varhany mají... oni mají na obou stranách, tak to je jedno. Jo, tebe jsem, vás jsem chtěl ještě posunout. Tak, pejsty se postarají o varhany.
Pár regimentů už jsme dokázali tady podsuchat. Nějak se nám zpomalili. Robine, vem si na starosty zabíječe. Splním jejich přání. O krásné smrti. Počkejte, dáme nový rozkazy pro dělostřelce, protože tihle parchanti se ne a ne vzdát. Vypalte na ně, my dáme mimochodem tohle, ty pal na ně, to je krásný, ty útoč na ně, to je taky krásný, vypálíte furt na ně, vypalte taky na ně, vyzkuste pálit teďka na tyhle sty. Tak, PT by mohl taky na někoho střílet, zkus zaměřovat toho jejich šlechtice, to by mohlo být docela fajn, i když bychom se mohli dát víc do boje, abychom použili ty nějaké naše schopnosti, to by bylo záhodno celkem. Vy máte rozkaz jít vpřed, sakra. Au. No. Přestaň pálit. Menší chaos, naše dělostřelectvo, jaksi nedělá rozdíly příliš mezi jednotkami. Bzz. A je mu jedno, na koho střílím. A jo. Ajajaj, ty hlubinný stráže dostávají těžce na frak. A pojďme to tam, to jsou ty šmejdi zabíječi, oni se nevzdávají totiž. Tak a vy tady bojujete, to je v pořádku. Pejsci útočí sem teďka, no tohle to možná bude větší hrozba, zautočte sem a vás dáme takhle, pojďme to zase chvilku rozjet, uvidíme. No, je po bitvě. Je po bitvě, PT, ani jsi to nehodil, sakra. What the, to ho úplně vymazalo, vypařilo. Ha! Dobrá. Hezké vítězství. 40 ztrát. 40 ztrát. To taky jde. Pěchota dostala na frak. Ale nám to oživuje ty mrtví, to je fajn. Takže v podstatě ztráty nulový. A ty kolosové, ty jsou... To je hnusná jednotka, ale opravdu hnusná jednotka. Jako to je nechutná jednotka přímo. 106, 70... Pojďme doplnit, protože 1700 je hezký, ale zase na druhou stranu, ale pojďme doplnit. Já chci mít bojeschopnou armádu teďka hnedka, zvlášť když budeme točit znova. A, když se byla úspěšná, černá osina v zadku, to jsme ještě nebojovali, to znamená, co, když jsme odemkli. Nějakou proslulou jednotku. Jako fakt? Ale rychlé uložení pro jistotu, protože to je nesmysl. To je velký nesmysl, ale prosím pěkně. To je velký nesmysl, takže se uvidíme za moment. Já to načtu, protože to je fakt velký nesmysl. Tak, načteno. Vybojováno, tu bitvu jsem ani nedával, protože to bylo zbytečný. Měli jsme 5 ztrát. A jo.
Trpasíci poražení. To nemá cenu, hrdiny se jim nedoplní a pejsánci jsou v pohodě, 880 peněz to je. Ještě nejsou mrtví, to si dělej srandu. Hele, tak znova. Prkínka už, ale už můžete. Je ztráty, vole. Ach jo, doplňte to. Tak jo. Je hrozný. To je hrozný, občas ta automatika je fakt dobrá, občas je to úplně nesmyslný. Pojďme dál, pojďme dál. Palubní rauří, prašivé psy, truchlivé děsi, kolohnáty, jas, danke, šin, tebe, basty je, pojďme dát třeba tohle a P-teamu pojďme dát, co jsem dával P-teamu teďka? Obrana v boji zblízka, taky dobrý. Taky dobrý, PT. Tak, tady vezmeme třeba ten poklad, proč ne? Charlie Topič. Kapten. Já, jo, hledáme ty rubínové, co si. Projít džungl zelenou mlhou, že jo, máme. A může být i tady na jihu. Co je tohle? To nevypadá rubínově. To taky nevypadá rubínově. Možná to bude tady za horama, těžko říct. Potřebujeme novou technologii, vezmeme už zase nějaký ty stoupence, protože jedno jsem teďka udělal. Co tady máme? Plížení, tak ničemu úplně. Ochranné kouzla, náklady na výstavbu budov, dalšího kapitána. Peníze bychom na to měli, nebo příjmy takhle bychom na to měli. Úroveň hrdiny při naverbování. Vezmeme tohle, protože budu chtít dělat vícero. S váma jsem se hejbal se všema. No, no, prej ne, ale já chci tebe. Jo, dobrá. Se všema jsem se asi hejbal, peníze jsme asi utratili, co jsme chtěli. Jako asi dobrý, tak jdeme dál. Hnící zásoby dřeva, jo, náklady na výstavbu pro budovy sídla, všechna sídla doby stavby pro budovu sídel, všechny oblasti, náklady na výstavbu pro budovy lodí, doba stavby pro budovy lodí, hele, dáme teda budovy normální a aspoň mě to donutí stavit něco tady pro tohohle z toho chudáka, ten by mohl víří nákazu šířit dále. Proč nemůžu tohle z toho? Protože nemáme přebytek. OK, to je jasný. To je hned je mi to jasný. Hned. Získaná proslost 15 za kolo. Takže, kdo to je? Lípůst, těžeň. Ty jsi u koho? No, ty jsi tady. A posuneme tě dál v tomhle z tom. A co budeš dělat? Počkej, tady má týpek ještě Al Brown má nějaký střelce, takže mu dáme i tohle, tam teprve pak jsou nějaký výraznější bonusy, řekněme. What is my demand? My demand is... Pojď sem. Tak, tady se pak můžeš vylodit a zautočit na šílenýho mulecona. A Queen of Tides, královna přílivu, pojede sem. Tady bychom teoreticky mohli udělat tohle, ale prvé se podíváme, jestli můžeme tady udělat tohle. Můžeme. Nemůžeme, protože... Můžeme, ok, 3245. Půl. Tak, zátoka postavená. Chceme tam dělat nákazu, je tam nějaká nákaza, tam, to tam je, získaná proslulost, úroveň šlechtice, při naverbování, oblast, jasně. Peníze máme, ty bláho, jako. Proč ne? Upíří nákaza, to je hodně rychlý tady. A nebo je tohle za 5000, co to je, příjem získaný při místního sídla. Příjem je úplně, potřebujeme. To bych šel do tohohle, zkusme, ale když já s kultem rozkoší úplně jako bojovat nechci, to znamená, nechci to ani úplně tady zabírat pak někdy, nebo možná někdy, ale ne teď, tak tady zkusme dát, já nevím, tohle třeba. A O-Bones McDonald, O-Bones McDonald. Volání příboje. A rád dávám prvně ty ničivý kouzla, to mě baví.
A Beatrice Scott je kdo? To jsi ty. OK, tak se ti bude líp zakládat zátoka, když dostaneš tohle. A Charlie Topič, ty my hledáme tady něco to rubínovýho, co? Tak to jsem možná špatně, no uvidíme. Fleet Captain Reporting, tak se reportneme do Lašíku tady třeba, abys to neměla zase tak daleko. Lašík a pak Čarodějové ostrovy, tam můžeme udělat zátoky. No ale prosím pěkně, Kalanmorová rána nám vyhlásil válku. Šlechtic Skrolk. Mají sílu 6, my jsme 3. No, oni mají docela velký armády. A mají spojence, požehnanou hrůzu, což jsou i naši. Ale spojenci, tak schválně, jak to se to... Jo, oni jsou... Ohoho! Oh. Shit. Zrada! Oni se přidali k nám, oni se přidali k ním, ne k nám. To je hnus. Ještě nám to zrušilo obchodní dohodu, to nám zabije příjmy trošku. Trošku nám to sejme příjmy. To znamená pravděpodobně najmutí nového legendárního admirála, i když na druhou stranu nám to zase sebere proslulost, což je blbé, protože jsem to chtěl rašnout k tomu poslednímu pirátovi vyhlasnému, abychom získali tu třetí odrhovačku, ale s takovou nevím, jako to bude muset... počkat. Ježišmarja, jako všemu tady vyhlásili válku ty trpaslíci. Jaj. Aj tak rejta. No dobrá, tak šilený muleton zůstane šileným ještě o něco déle, protože tady nám přijíždí nepřátelé. A sam by se měl začít stěhovat sem na jich. Al Brown by měl naverbovat si nové jednotky. Pravděpodobně... A to je 6 kol, to je hnus. No, on je stejně doplňková armáda, takže to je jedno. Pravděpodobně nějakou tu pěchotu. Jo, tvůj Campus Gris, tak to je v pořádku. Možná psi. A Prometean jsem mu chtěl dát, ale to je opět strašně dlouhá doba. To je dlouhá doba. Ale ono to asi nevadí. Dobrá. OK. Možná budeme muset porazit nepřítele v boji. Chceme teďka porážet nepřítele? Nechceme. Nechceme bojovat teďka. To tady to bude docela nebezpečné, protože zde máme... A Ranessa si možná vezme k sobě Ariho a půjdou tady na Skaveny. Charlie zkusí tady se porozhlédnout, uvidíme. A Beatrice by mohla prohledat rosky. No počkej, no to zase určitě blbě vyjde na kola, tak to radši nebudeme nechávat takhle naplánovaný. Rose pojede dolů. Tak, my zde máme ještě mimochodem dvě armády. My zde máme Benjamina, nebo Benjamina, my zde máme O'Bones McDonalda. O'Bones McDonald zatím by mohl, protože nemá, má pěchotu slabou, zatím by mohl verbovat něco... Čím by...
Čím by mohl konkurovat? A já, my nemáme prachy. Shite. Do prkínka. Co mají elfové? Pěchotu, jízdu a střelce, kušníky, co? Temnostřelce. A šípomety. Co tam chceme dát v tom případě? No, co tam chceme dát? To je jedna věc, ale co tam můžeme dát, je druhá věc. Teď je otázka, jestli chceme v rychlosti jako... Nebo nepřijít o jedno kolo, protože když počkám, tak můžu vytrénovat příští kolo, ještě na to máme prachy. A necháme to asi teďka takhle. Tak, a jsem to musel teda vyhazovat tu jednotku v tom případě. Kdybych nebyl blbej, ale to se nedá holt nic dělat. Jo. Tady jsme teda připravení, tady je to blbý, tady nikoho nemáme, tady se budeme muset přesouvat, kdo to je. Slaný výtrysk, případně mu musíme naverbovat nějakou, počkej, sakryš. Jo, my na to nemáme prachy, ale to vůbec nevadí. Hehehe, tady naverbujeme tohle, a jo. Takže a ještě někde musíme naverbovat tu druhou proslulou jednotku. Hele, co kdyby ty Tomb Kings se s náma... Tomb Kings, helejte, poslyšte Tomb Kings. Kembry. Jo, tak to asi nebudou chtít. Když nechtějí ani obchodní dohodu, ke které byly náklonnější před pár koli. Jo, pro dnešek všechno. Máme, jsme ve válečném stavu s dvěma tady, s temnýma elfama, se Skavenema, což je docela problém, protože jedna armáda, druhá armáda, třetí armáda, čtvrtá armáda. Jedna armáda, druhá armáda, třetí armáda, čtvrtá armáda, pátá armáda. Takže 9 armád proti nám. Jo, to je krásný. Ale my začneme postupně rozebírat a postupně ničit. Hele, poslyš, kult rozkoši. Nechceš? Co ty na to, kulte? Morathi, your time with me is precious. Přidat se do války proti... Aha, vy máte dobrý vztahy. Tak nic, tak jsme bez spojenců, evidentně. Budeme to muset nějak zvládnout. Ale pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.